Tak pojď. No pojď. Hop. Hop. Hop, mají. No pojď. No vidíš. Tak za Sabinkou, běž. No nevím, Sabi, tady žádný klacek není, nevidím. No hledej něco, klacíček, přines. No nemám. No kde je? No nemám. Musíš nějaký najít. No, já do vody nejdu, já už jsem dneska byl a je to studený ještě. Musíme tady něco najít. No, přines ho. Přines ho. No, přines. Tak, tamhle je, no. Přines, tamhle je. Tak. Ano, správně. Sabi! No, hodná holka. No, přines. No přines ho, mají, ten je kousek. Mají, tamhle klacíček, tady je, vidíš ho? Tamhle je, a už ho má Sabinka. Položit. No, přines, Maja. Mají, polož ty. No, dej mi ho. Sabi, tak co je? No, ona mě ho vždycky odnese, Sabi, no, Mají. Hop. Hop. No. No, přines. Přines to. No, přines to. Neboj se.